dáreček, doufáme, že si ho trošičku jako užijete. Děkujem. No, to je věc jako... Vy jste tam hezky napsali Anice a Milanovi. Chláďa, jelikož se bál novomanželům, je to Chláďa, abych to nepomlouvala, když by tu byl. Noháčovým, tak nevěděl jaký tak se tam nakreslil jenom srdíčko. Já to taky tak dělám. Tak vám moc všem děkujeme. Jsme tady všichni. Je to pravda, nebo je to poukaz? To jestli to bude se skok parákem. Má to 2 části, jo. Ty vole Šumava, běžte do prdele. Přijde prvního máje, ale to znám nějak, tohle jsem takový dojem. Nedávali jsme jim tohle? Ne. To si děláte prdel, to je v Šumavě, jo. Víte, co to je Šumava? To je naproti a